To bude bomba. Tak půjdeš na volný plát se mnou, jo? A bojí se vejšet. 70 je to ve Adobce. To jo, jsem rozuměla, že bych to s kým nebyla. Taková klasika. Bude to potom někde? Co? Bude to potom někde? No bude to na YouTubeku. Kde pak jinde? To se mi pípá. A jedeš? Kolik máme třeba? Tak. A seš tam? Ne, tak jedeš 20 km za hodinu. A jedeš 10 km. Je tam atrakce z Lulina 100. Zažívání. Vždyť to máš na trávení. Povídej. To je to, jak tam jsou ty železný ty. Ne, ale to je 2,4. Už jsme tady. Tak vás všecky jemu. Cože? Nejdeme kafe, prosím. Jo, to já myslím, že mě dodáváš dopít. Ne, nedávám ti ho dopít, to je hodně kafe. Tak dělej, no. Šli jsme na poslední pentinka. Usmívej se. No zdár. Já to mávat. No, ale ten akcent byl dostanecký. Kolik mu je asi? Akcent typický Kostelec. Akcent typický Kostelecký a říkám, kdo se dostane k támhletou bezobuboví, má prémii vstup zdarma do parku na dva dny. Kam? Tamhle k tomu plastovýmu, jo. To je opice, ne? Má slevu. Mám rozmazanýho. Co to je? To nevidím. Takový medvěd. Ne, všichni. Jeden, ne, jsem říkal, první. Počkej, sleva, to se znamená, že mu dáš eura. Hele, Díněka. No. A jsou rusáci, ale taky se pláci. Pláci. Takže se stejka si každý navzájem. No, no, on mu dával orgány. Já mám v tašce. Ne v týhle. Ne, mám ten trávový. Jak ty, že nekouříš? Já ty furt hulíš, tak jak to, že nehulíš teď? Co si potřeba cvaknout líc nejme? No, to je zaplať pámu za to taky, já zdár. To mají docela okoukaný od sebe, on to je všude stejný. Takhle je vždycky takový zajímavý. No teď jdu, co pak je? Tady je ta dřevina a sem všude půjdem. No to je mně jasný. Tady je to úplně epický horský nejkraj a podat. Kde jsme teď? Ne, holný pát. Tadyhle jsme, ne? Tadyhle je holný pát. Takže musíme, no jdem k ty věži a hej, já chci sem, tady jsou někde ty lodičky. Jsem vždycky chtěla zkusit. Neboj se, to zvládneme všechno. Ne, nezvládneme. Žádný stres. Už to jako funguje, ne? Ne, tady seš v předsálí.
ta brána je až tamhle, víš? CV. To je asi rozdíl. CV. Počkej, kde je věc, kde ho vidíš? Tady máš CV, vidíš? Vidíš, kde je CV? A jo, CV. Vezmíš, je to CM. Ne, CM? No, C, no, dobře, tak to je CM, no. To je trochu rozdíl, ne, ježiš, to nemíš číst. A nebo háčko, to vypadá pořád stejně. A jo. No, takhle vypadal ten Raptor. No jo. Moc jsem tak malej. Na tu dřevěnici. No jo, na to jsem. A teď hele. Tady za nima. A zpátky. A to jdu jenom jednou takhle. Tady možná dělá nějaké představení, ne, na tyhle lodi. Počkej, já to tak točím. Ale musíš jíst něco, co se dobře blije. Myslím, že to bude těžko, Maky.
Tak jdeme? Fakt to chcete jít. No jistě. Já jsem z vás. Ale už je to úplně nejlepší, jak to čekají. Já už je to čej, ale. Kde vyjedou? Tamhle. No. Já vůbec nevím, kde jsou. Tamhle. Ty jsi zahraj na Batmana. No a teď jedu na tam. To je vláčná, taková dlouhá. Takže včera byla stejně nejlepší. My víme. Nemusíte nám lichotit. Dobrovolně takhle líst, takhle. Jo, mají. Pink, ty brďo, to tě jdeš nejde tulem. Se to s tebou furt kroutí, tyjo. No, právě. Jsou tady. A je hotovo. To je tlama. Dobrý gejzír, viď? Tady nemají kde zabloudit. Musíme radši dopředu, ty vzadu jsou zacákaný. Máš luz. Jak už začali křičit a zjistili, že nic. A zjistili, že nic, protože teď spadnou do toho štánu, hele. Kruser! Nazdar! Ne, voda, voda, nechci, voda, nechci.
No. A jdem na to. Co? Jo, já jsem je nestihl. Jsi přesně do míry. Takže jo, je to dobrý. Natočím, jak tam vlítnou. Myslím, že tamhle je hospoda. Získáš přehled. Půjčí za věci. Tam jsme byli. Už jenám, půjčí za věci. Nečekáš, že začnu. Půjč se o to vědět. Půjč se o to Ale líbilo se nám nejvíc. Ale jsou tam
Tohle se taky jezdilo, ale už asi nejezdí. Jak to točí? Co to tu točí? Ne, jestli se to dá filmovat přes to sklo. Jo, jako snad jo, vypadá to dobře. Jo, tamhle jsou rafty. Takže ten volnej pád nefunguje. Tě. No to je dobře, že nefunguje. Přesně. Je to ještě vejště smrtek, jako to volnej pád. Nebyť právě. To by bylo boží. Tamhle máš ty klády, vidíš? Jo, to je rozhodno na pár sekund. Sáma zase hrkaj. Vidí, ten volnej pád je rozhodno na pár sekund. Tak půjdem na ty klády teď, nebo kam? Klády jsou tady na klády. Můžem na klády, já potom na raft, nebo nejdeš si na raft. A jsme dole. No jo, to je pro ty malý děcka. Tohle je tak Chrudimi. To se vejde i na náměstí do Chrudimi. To se vejde na zahradu. Na zahradu, no. Čínky, Juli, mluv. Chatě na pola tohle. Chatě na pola. Ten je dobrý. Hej, Maky, ukážu, nevím, jak jim trik, to měl otázku tam. Jo, přesně. Je to hezky všichni. Hej, Maky, já jsem medvěd, ale já bych chtěla mít toto smeduje. Já vás taky mám, hehe. Já se to bys neuplaval, no. A prd, uschneš, je teplo. Je to názor. V Česku se to neví. No, nastupuješ za jízdy, jo. Tamhle ti to vyplivne.
Myslíš, že to je umělý? Něco jo, asi, a něco ne. Já nevím. To třeba, tohle to vypadá, že jo, ale tohle to ne. Že to je slepovaný nějakou napodobeninou. Tohle to už jo. A tohle je žvejkač. Husata, ale jaký fakt? Ale jak mu dává, vyhrožuje. Ahoj. Nazdar. Ahoj. Já jsem hodnej. No. Ahoj. Nemám nic, nemám nic, nemám. Nemám nic, ahoj. No nemám nic, nemám, no. Nemám, no. To není k jídlu, není to k jídlu, není to k jídlu, ne, ne. Tak se nezlob. Já, ten. Jsou tam. No, ve třetím je, Strida je první a pak se asi. Zkusím je chytit. Jo, hele, tamhle jsou už vidíte. Jede v prostředku, vidíte? On se drží. Třetí vagón vepředu.
úplně. Nazar! No jo, skvělý, tyjo. Než jak nějaký úplně se drží takhle ty přední lety, tak ty lety, co všechny. Tam poznáš fáze strachu. Jo, to se nepačí. Jo, jediný z mnoha, viď. Jako za 3 Ečka, 4 náramky, když v Česku bys kolos vyšel, tak přivedu za 3 Ečka jeden. Aha. Kde jsou ty? Tak dobrý, viď, tyjo. Teď vás mám krásně natočený. Bylo výborný, daleko lepší. Dneska si to užíváme, viď? Tak jdem dál. Jak je tam vysejpaj, viď? A za chvíli začnou řvát. A jedem! Ani nezvou, proč nezvou? Prostě pohoda jazz. OK, čau! Čau! Předu. No. Kuba odmítě, že se mohli být první, tyjo. Kuba to umí. Tady jsme aspoň vypadá opal. Tady jsou prý sem lehný, jo. Dobrý divoženky, jo. Vyjdou něco kupovat? Mají tam úplně boží přívěšky tady. A mají tam i otvírák s démonským znakem. Hrnek s tím démonským znakem. Bude, ať by neměli. Na tom nejvíc vydělávají. Ale ten hrnek, ten je ten bobří. Já nemusím šeřit to vratáče. No. Já tady rozmíjám ten Lokálka Group. Holky, pojďte. Pojď dopředu, víc. Ne.
pojede. Ještě pojede, nebo jak myslíš? Jak to objel a šel bych gusám? Je to vchod? Dvakrát za sebou hned, viď? Let's go.
Počkej, já na to nevidím. Jedno. Pojď, já tě natočím. No pojď sem, Huso, pojď sem, Huso. Dávaj. Jak to tam se vyšoupla celý výdělat. Ty porostou. Já to nechci natáčet. Vrátím si. Nevíš, to nějaká způsobí. Krychličky. Já jsem čtverečka. Čtverečka, nebo krychličky. Tak a jsme na nádraží zase. End of panorama bán. Ty jsi ten kolokuješky, budu mít držet. Jak to udělal, slyšel jsem, nevěděl jsem. Byl skvělej. Ještě panika žil. Cizímu neštěstí. No, 14.30, 14.11 je. Tak jo, jdeme, no. Skoro, sakra.
Už jede? Je tam docela přístup, jako hodně lidí, víc? I když teď jel taky jeden prázdnej. Jsem ještě neviděl tady. Budeš mít hezky naklepanou prdel. To je tomu hezký říkat. Já už to slyším. Budem na rád. To je ale krásná, ta veliká, to musí vážit tunu, hele. Když vidím, jak je to velká koule mramoru. Tak ji vemem. Jen tak se projet, no, tak to sjedem, jo. Tak to zařídí. Ale ti dobře važuješ. Počkej, ale jak? Já jsem se obrátila na tu stranu. Vy byste si museli sednout obě tamhle. No, je to fakt takový. Vadí, jo. To nevadí. To nevadí. Jestli pak nás chytnou, tadyhle je potkáme vlastně. Když ta poplouka vypadá fakt hrozně. Tak váš je divá, víš? Tamhle jsou další ty loďky, hele, ty větší tam takový. A tady to je... Ninčeka, Maženka. Ne, to bude se to slíkne. Ta černá karkulka. A Medě. Hej, počkej, ho, proč je to? Je jako podříznutá, víš? Taková. A to je pohádka pro děti. Ty vole. Ale tamhle mi se nelíbí to potápící celočka naše. Já se nepotápím, ona je jenom na křivo. Ale tamhle je Jirka s Kubou. Nazdar! Princesny. To je to princesná žaba. Nazdar, vy dva. Jedeme šejdrem. No máte něco vy dva pro sebe, no to se teda máte, vy lajdáci. Koukej, to je kterým šejdrem, jdeme z kopce s jenom ptátovi. Ale stěžuj si pořád. Já si nestěžuji, já jim říkám pravdu. Vidíš, jak je zašedivělo, nějaká divná strana. Oni mají všecky nějak zaprášený, ty babi. Asi tam kdo nechodí zaňovat. Už tady jsou třeba dlouho, že jo? Ale ty mini vystárie tady jsou docela dobře. Tady nevím, co je, ale všichni jsou takový podříznutý. Asi jak se furt krouděj, tak se podřezávají o to oblečení.
tady nevím, co je. To je ona, dám, kladím se vám. Jo, to je ta, jak předla. A, ty jsi to viděla. Já nevím, jak se tomu říkala. Ahoj. Aha, to už jsme viděli někde, viď? No jo. Šabana to nebyla. Kolovrat, ne? Zlatý kolovrátek. Bum, bum, bum. No zatěžuješ to prostě. Ale no, houby. Ale všichni vždycky nebo svým, kde to zatěžuješ. Jo, jo, jo. Nějak se neotáčíme, jdeme tam, kde jenom tam, kde se... Tamhle jsou trpajzlíci. No, jo, sněhurka. To je sněhurka určitě, no. Oni furt tady jezdí za náma. Nestíháte, plavte rychlejc. Dělej, přidej. Musíš taky zatížit. Teď to mám roste. Ale my jsme si jdeme si jenom tam, kde je táta. Hele, on vypadá jak Michael Jackson. A jo, hej, to je obživnutí Michael Jackson. Já se vám, to už je tam někdo hrál na flétnu. A že by tam někdo dělal jako kozy, zadek. A zase jdeme k tobě tak. Jste málo těžcí. Hele, jak se teď hezky točíme. Na jedno. Teď se točíme festovně teda. To dělá ta zátěž, jo? Jo, jo, přesně. Když teď se tam přilepíme, bum, se budeme točit. Bum. Protože jdeme tam. Vidíš, teď to tátu pomohnou, teď si jdeme v druhé straně, vidíš? No, ale když zase za tátu jdeme, teď se to tady potočí. A už jsme tady. Ježiš, to se to teď z toho budu mít motolice ještě. Ale když se tady bude točit, dokud nevede na vás. Myslím, že i tam by jsme se mohli točit. A už jdem. Tak jo. Roztočte jí sem. No, tak to rafní, Jirko, a jdeme, jo? Zatím jsme Češci. Hele, odkud tálejte i do autobusu, jo? Jste ujové. Ale když jsem vám říkal, že máte tam bokem. Bolek, bokem a prolíz jste tam mohli. Ty jo. Musím vyvažovat. No i teďka máme pohodu. Ty jo, jsme jedou, teď jdeme třech. Ty jo, to je proč devět. Jo, ty dva dny jsou dostačující. No to jo, protože tam můžeš všichni to dělat vrátce, že jo? Když my jsme ten stál. Dneska jsem byl totovnej, protože včera jsem byl drbanej. No včera já byl úplně hotovo. A to jsem se vyspal. Já jsem se ještě tak se vyspal, já jsem byl se vyspal. Nějaký odrbanej, víš? Plaváček, ne? Možná. Jak to tu mají zaprášený už? Měli by to nechat jako omoknout.
zpátky nasedaj. Tady to honí vodu nahoru. Tady to jak? Jak na parním tom? Na parníku, no. Já tam nebyl ještě. Což je tvojí nolíčka má taky takhle. To je, jo, hele. Hele, kluci jedni. Hele, jo. Mají prasátko, je to dobrý. To je dobrý, ty to na to. Tak tady. Tady bys z toho klidně mohl utíct. A přijít k úrazu. Ne, to nejsou maličkovi. Pojďte, jdeme na Krakena. Teď začnou, počkej. Tamhle ti tam do toho fušujou. Co? Nazdar. Ne, tak to už vypni. Nežno. Už je tady tma. Jdeme do tunelu. Jeli vlastně. Jej, já vím, mami. Tady jsou pořádný. Nazdar.
sám na sebe. Jste v televizi, jo? Kluci šli taky ještě jednou. Dobře. Já když tak natočím. Tak nám ohlídej vágly. Jo. Díky. Ty si zavaž boty. Pojďme ještě jednou. Já si ty vám nechám si dát. Ty jo, já už potřítím. Já jsem takový. Tak už je víš co hlavu, jak pořád dělat. Botlučené jak píšťalička už jsem. Myslím, že jsem nabít, já jsem myslel ještě nechal.